Zdravím, je tady další prank, ve kterém si vyzkoušíme důvěru zamilovaných. Tak snad nedostanu přes držku. Děláte si ze mě srandu. Já jsem tě včera pozval na drahou večeři za celou moji výplatu. A ty si teďka tady s jiným plácáš. Nějakým KFCčkem, děláte si ze mě srandu. Tak já ti včera stáhnu aplikaci do mobilu a teďka tady vysedáváš s jiným. Děláš si srandu. To mi to přijde ještě směšný. Dobře. Dobře, tak je konec, jo? Je konec, končím. Žádný drahý večeře, KFCčko. Dobrá, tvoje volba. Co to má jako znamenat? Můžeš mi vysvětlit, kdo to je? Já. No to teda mi pěkně vysvětli jako. Co to má znamenat? Kurva. O co mi jde? Jde mi o to, že tě tvoje holka podvádí se mnou. Já. Ferrari, všechno pohodička, jo, pak se tady vozíš ty vole v nějaký píče? Víden. Vy mě podvádíte, tady s pánem. Určitě. Já jsem myslel, že jsme spokojení spolu. Nevěř mu, nějaký blázen. Prdel, no, jasně, no to si teda nedělám prdel. Ona si dělá prdel z nás, kamaráde. Jasně. No jasně. Nějaký takže ty děláš jako že nic. Kdo tady žádnou skryt. Kdo jsem, no jasně. Víš co je konec, vidíme se naposled, se vidíme. Už tě v životě nechci vidět. V životě, no to si teda nedělám prdel. V životě tě nechci vidět. Pěkně mu to vysvětli. Já nemám co vysvětlovat, ty mu to vysvětlovat. Hej, já si dělám prdeli, to je jenom skrytá kamera, měl zpravdu, kámo, čup. Děláš si ze mě srandu, tak ty mi nakecáš, že máš krámy a pak tady v parku vyprcáváš s jiným? Děláte si ze mě srandu? Ty jsi dneska na nákup, ty včera jsi na nákupech se mnou, dneska s ním? Děláš si ze mě srandu? Přijde ti tohle normální takhle podvádět? Ale já jsem tě zbručečka, kámo. Jo, mluváme se, sorry, to je takový experiment, sorry, placák zabila, spoznala, dobrý. Já mi takhle zkoušíme páry, tak jsme se trošku netrefili, no. A nechcete být spolu, by vám to slušelo? Ne, dobrý. Tak nic. Když mi vysvětli, kdo to je? Ty mě tady podvádíš s nějakým jiným? Známe. No tak my se neznáme. Uklidni se do píči, nebo ti dám se držku, vole. Ty na mě vůbec nešahej. Tobě to je jedno, že si dělá prdel z nás dvou? No. Že z nás dělá blbečky? My jsme jediný dva, vole, běž do píči. Já jsem ty mě nepoznáváš. Ne, já to se jedná. Cože? Nic jo, prostě. Ne. Úplně ti to přijde normálně tady takhle sedět s úplně nějakým klukem. Země dělat. Proč bych měl být zvolený, že mám miknu s trávou? A ty, že jsi nevěrná, to tě je úplně jedno? Nevěrná. No. Tady asi. Jako předpokládám, že jste spolu? No samozřejmě jsme spolu, ano. Takže je konec. Je ti to jedno jako jo? On ti dá do držky? To se ještě vyřešíme. Je konec, už tě vypadni, v životě nechci vypadni, vidět. Vypadni, nemusíš. V životě tě nechci nemusíš, vidět. Nemusíš, běž. Běž. Hej, je to jenom prdel jo, tamhle skrytá kamera, kámo. Ty vole, jak to mezi sebou máte. Děláš si ze mě srandu. Můžeš mi vysvětlit, kdo to je? My se známe. Co to je za kluka? My se známe. Můžeš mi... Kdo seš ty spíš? Spíš kdo seš ty, chlapečku? Ne, kámo, fakt, kdo seš? Můžeš mi vysvětlit, kdo to je? Ne, řekni mi, kdo to je. Dere, kdo seš, já vůbec nevím, o co jde tady. Nevím, co to tady hraje. Co tady hraju jo? Spíš co ty hraješ? Ty si tady hraješ takhle s náma obouma? Máme teď nějaký problémy, tak já nevím, co se ti jde ještě jo. My máme problémy, koukám. Co to má jako znamenat? Můžeš mi říct, co tady děláš? Na koho mluvíte? No to teda mluvím na tebe, holčičko. Co tady jako děláte a kdo to je? Co jste na ní řvát? No to já teda na ní nebudu řvát. My tady čekáme na autobus normálně. No tak už vám asi jede, ty si vozíš prdel takhle autobusem. Já myslím, že jsi trošku na jiný úrovni. Děláte legraci, co, teda, co mě mlátíš, to by to nestačilo po tom půl roce mlácení. To se srovnejte. To si teda vyřešte mezi sebou. A mezi náma je konec, je ti to jasný? No, já ani nebo začátek. Končím s tebou. A jemu to vysvětli. Hej, je to jen prdel. Hej. Já jsem její kluk, kamaráde. Ty, kdo seš? Vůbec mu neposlouchej, není to ty vole, po půl roce, ty vole, a furt nějaký problém, ne, furt něco, vole. Ne, já na to seru. Hej, vy počkej, kámo, vy máte nějaký problémy. Ne, to je jenom ty vole sranda. Vy máte nějaký, sorry, ne, tak to ne, sorry. Ne, ne, tak to sorry, to je jen taková sranda tamhle kameračům. Ježišmarja, ale jelupíči. Tak to sorry, hej, to jsem nevěděl. Ať vám to klape hlavně, ty vole, sorry, kámo. Sorry. Cože? Ty mě podvádíš. Ty mě podvádíš tady s pánem. Ne. Děláš si ze mě srandu. Jo. Jo, chod.
Kdo to je? Mimo. No to já nejsem mimo. No, my se vůbec neznáme. My se neznáme. Tak je konec. Hej, můžeš mi tohleto vysvětlit, co to má znamenat? Můžeš mi vysvětlit, co to má znamenat? Co kdo to je? Kdo seš? My se neznáme vůbec. Jo, tak my se... Mám si tu na brejle? Ty mě nepoznáváš? My se neznáme jako. Potom půl roku mě nepoznáváš? Ale jako vůbec se neznáme. Počkej, kdo to je? Já nevím, já ho neznám, můžeš mi říct, kdo to je? Já ho vážně neznám. Jo, tak ty mě neznáš. Já ho neznám. Tak ty mě neznáš. Nasaď si ten bágl. Fílo, nech toho, já ho fakt neznám. Nasaď si ten baťoch a nedělej tady, prosím tě. Ne, vole. Můžeš tomu něco říct? Ty vole, Fílo, nech toho, já ho neznám. Hej, kámo, to je jenom projekt, tamhle kamera, vole. Debile, tamhle kamera, vole. Jaká kamera, vole? Se na to? Co, vole? Ty vole. Ten video, ty vole, jenom... se uklidni. V klidu, kámo. Ty vole, já bych tě normálně střískal, vole, za tohle. My true collective ball. Famous, so famous, number one desirable. I do what I want when I want and how I want it. Leave you with the one in the air, that's how I roll. I got tons of soul on my true collective ball. Famous, so famous, number one desirable. I do what I want when I want and how I want it.